Od dětství se věnovala sportovní gymnastice. Pod vedením Věry Čáslavské získala titul mistryně republiky a dostala se do reprezentace a baletu. Vzhledem ke zdravotním problémům však sportovní kariéru ukončila. Následně vystudovala gymnázium. 8 let strávila v divadle Semafor ve skupině Jiřího Suchého, kde také začala s navrhováním kostýmů. Vytvořila například kostýmy pro snímky Waterloo po Česku 2002 a Trampoty vodníka Jakoubka 2005. Manželem Simony Chytrové je český herec a režisér Vít Olmer. Mají spolu jednoho syna.